Ahoj přátelé Amigismu, Power Mongeru, Arcard a vůbec všeho pěkného retrohraní. Vracíme se k našim videím, dneska jsem se na to vyšetřil večer a pokusíme se opět o nemožné, a to tedy přiblížit se k cíli našeho bojového snažení v Power Mongeru. Standardní situace na mapě. Evidentně, vidíte, je to pořád dokola, už asi nikdy nebudeme nikdy nic mít a půjde to s námi z kopce. Budeme ale sem, myslím si, že tohle je náš jasný cíl. Ale co nás čeká dál? Červený, modrý, který už verbuje, který si půjde určitě pro tuhle vesnici. Rozutekly si jen tady ovce, takže pro nás je to jasná destinace. Tady zatím bez ničeho. Tak, určitě tady budou ještě velitelské jednotky. Takže já asi půjdu a vezmeme rovnou jednu ovci sebou. Tak co třeba les, jak to tady vypadá, máme ho hned kousek vedle nás, to je příjemný. Takže bychom tady něco možná zkusili i vyrobit. Loďky asi sbírat nebudem a spíš mě zajímá, kam se vydala tahle skupina. Perfekt, vydali se doprava. Takže přijdou za chvilku. My si jdeme pro tu ovci. Tím bychom měli vyřešit náš chronický nedostatek jídla. Pokud teda naši mistři světa budou schopní vůbec dohnat baču s ovcí. Tak snad už. Tak, útočíme na vesnici prvním stupněm. Stále stejná situace. Dobrý, vypadá to dobře. Tak jdeme po ovcích, než se nám rozběhnou po mapě. Tady ta je nějaká hodně zrychlená, takže půjdeme po ní. Tak. Teď si vezmeme tu poslední, na kterou tady čekáme u vesnice. Vezvá. Tak. No schválně, co vy? Hrajete taky Power Monger, nebo hrajete vůbec na Amigách strategie? Nebo hrajete na Amize jenom akční hry? Dost by mě to zajímalo, už nedávno jsem o tom přemýšlel, protože to hlavně má nějakým způsobem mě navíc na nějakou myšlenku. Jaký hry vlastně hrát příště, tak aby vás to bavilo. Samozřejmě já nebudu hrát něco, co by nebavilo mě, ale chtěl bych zase to trošku, aby ty naše videa se upravovaly i vašemu zájmu, takže rád bych hrál někdy něco, jako jsme s Hologramem dávali třeba Longplay Millennia. Tak by mě zajímalo, co byste rádi viděli, co by vás potěšilo, co by vás třeba inspirovalo v tom, zase na Amize pořádně něco zasmažit, jako za starých dobrých časů. Tak když tak napište v komentáři a budu rád za každou zprávu. Bojím se, že ta armáda už je příliš blízko na to, aby nám to tady prošlo jistou výrobou. No tak dobře, zkusíme to, ale moc tomu teda nevěřím. Musím být připravený rychle zasáhnout, sebrat a zdrhnout. Luky, dobrý, takže nebudeme vlnout a budeme prostě v klidu. Trošku stranou, oni nám to teďka dobijou.
Nám to nevadí, my nechceme nikoho zabíjet, nebo respektive, když zabijeme nějakého vojáka, fajn, nezabili jsme nikoho, dobře. Žádná škoda. Vezmeme si loďky, využijeme ten čas krásně. Protože teď do žádného střetu jít nechcem. Pobereme pár lodiček, které na té mapě se budou asi hodit, protože taková celá rozházená. Tak. Dobré, no a teď co nám tady zůstalo? Ano, nějaký branci, tyhle vesnice, ano, tam zůstal jeden, tak to ani nechcem. To nechci, naši oponenti klidně nechají. Tady se bereme tu. A hle, ovce. Skvělý. Takže jdeme po ní. No a co dál tady máme? Tady došlo k nějakému přeskupení vojsk. Nebo ke smrti velitele. Spíš bych řekl asi přeskupení. Jednotka obsazená žrá. Tady jsou stále nějaký borci. Tady jsou červený, který to teda asi dobili, ale asi se jim to moc nepovedlo. Červený. Zatím to jako vypadá poměrně zmateně. Není úplně jasný, co se tady stalo, ale úplně to vypadá, že to těm větším armádám nevyšlo. Jediná armáda, která tady operuje, o který víme, je ta, co nám teďka sebrala hrát. A ta taky není, jak sami vidíte, nějaká extra velká. No, jak to vypadá tady? Tady by se dalo něco vyrobit. Tady by se nic vyrobit nedalo. Horská vesnice to není, protože je u vody, takže tady nic nevykouzlíme. Takže z toho důvodu my se vrátíme zpátky do téhle vesnice. Budeme samozřejmě muset chvíli počkat, než nás najdou všichni ty borci, co nemají lodičky, což bude samozřejmě chvíli trvat. Tak alespoň si to dobře zmonitorujeme tady. Co se tady teda stalo? 8 jich tu je, no takže podle mě došlo asi k nějakému střetnutí, což je nepříjemný, protože pokud došlo ke střetnutí, my nevíme kde a někde by mohl jako ležet žok, což je velká škoda, že se to k nám vlastně nedoneslo, kde došlo k nějakému střetnutí, protože to nesebereme, že? Krásné. Modrý zvítězili, tak aspoň něco jsme tu našli. Takže jdeme vyrábět třetím stupně. Tak tohle jsem hodně uspěchal. Vidíte, že ty chlapy jsou zaseklí tady zase u toho výklenku té vody. Takže to háj, musím jít nahoru. A čekat, než se zakempíme. To bylo předběžný. A možná jsme je na sebe přivolali zase. Ne? Vypadá to, že ne. No, takže tady dochází k nějakým jako poměrně zmateným střetům. Tady taky. Červený bojuje s modrým. Zmatený, opět zmatený, tady pořád nějaký ten velitel. Dobře, naši se ale snad teda umoudřili. A sešli se nám tady. Takže my to vezmeme fofrem do vesnice. Začneme něco vyrábět a připravovat se teda na nějaký střet. Ovšem, ta situace tady je opět velice nepřehledná. Modrý nám zmizel, kdo ví kam. Jo, ten je tady. Mohl by být samozřejmě dobře by bylo, kdyby byl zraněný a nejlépe ho tady zapíchli, že by od něj byl pokoj, ale oni asi vyhrávali. Fajn. Tak my se v kompletu konečně tady můžeme rozjet tu výrobu, kterou jsme si tady naplánovali. Takže nějaký ovce tu jsou, co tady třeba na té naší části mapy, zatím nic. Každopádně určitě chceme vyrobit nějaký jídlo. Ano, máme, ale to jsem teda si myslel, že ho máme víc. Takže my půjdeme sem, no, pro ten žok. Půjdeme tam dole něco vyrábět. Mohli, no, to je docela daleko. Tohle taky asi, tady by to bylo dobrý na výrobu. Je to vesnice nebo není? Je to vesnice. No chvilku jim necháme, nějaký ty luky přece jenom vyrobíme. Zas nás není tolik na to, aby nás tady ty naši borci sežrali. Ze všech zásob. Aspoň teda doufám. Takže půjdeme sem, pak nějaká ovce v po cestě, dobrý.
No a co se děje dál tady? Tady teda modrej verbuje, zvětšuje vojsko. Je to jediná armáda v dosahu? Ne. Červený se dal do pohybu, takže ten zahyne patrně. Tady zase došlo k nějakému zabití. Opět je to podivný. No, já asi tady čekat nebudu, protože je to tady nějaký dost utahaný. Přesuneme se sem. Našich je teda 25, 700 jídla, to už musíme skutečně s tím jídlem něco dělat. To jsem si myslel, že z těch několika ovcí, co jsme pozbírali v tom počátku na téhle mapě, že z toho jídla ve finále bylo víc, ale ne. Spletl jsem se v odhadu. Ale nic dramatického se nám tu neděje, ano, tak ten jde po prázdní vesnici a ten červený je tady někde v boku. Ten na něj určitě zaútočí ve chvíli, kdy oni dobijou tohle vesnici. A on ho v oplátce zabije, což je nevyhnutelnost. Co tady? Výroba. Něco tu je, pokud nebudu běhat úplně na druhý konec toho lesa, možná by tu malá naděje byla, no. Dobře, nejdřív půjdeme prostě po téhle ose, ale tady jsme říkali, že to je určitě daleko. Ano, to je hodně daleko, aby to mohlo vyjít. Tak to nebudeme ani zkoušet. Tak teď tady dojde někde teda k tomu střetu toho, co zbylo z červeného, protože tohle je v skutku jako až trapný. Kolik jich je? No. Píky. Může být. Vezmeme si rádi. Ale zatím nedochází ke střetu. A červený se kam se vydává? Zřejmě sem verbovat. Chápu. Chápu. No, takže něco máme pozbíráno. Tady bydlí jeden. Tak ho zverbujeme. Přemůžeme a zverbujeme. A tady už došlo k většímu boji. To zřejmě útočí na hra. My jsme to dobili. To je chválihodné. Červený to bude verbovat a tady dochází k poměrně složitý situaci opět. Ještě, že ji nemusíme řešit my. Takže my máme naverbováno, jídlo sebraný a razíme dál. Zkusíme tuhle vesnici, tady se občas někdo pohybuje. Jsou tu čtyři, takže to dobijeme určitě. Mají tu ovce, to je paráda. No a pak se rozhodneme, kam půjdeme dál. Určitě taky tomu pomůže zjistit, jaká je situace tady. Takže tady nám modrý lord se snaží něco dobít. A možná to už dobil. Je to tak? Ne. Zatím ne. Jsou tam s nějakým zvláštním pochodu poklusu. To jo, to asi zničili tu armádu, která se tady snažila naverbovat ty vojáky. Pojď. Momentík. Krátká grilovací pauza. Znovu se podívám, jak to tady vypadá. Nový útok na hrad, ale tentokrát už úspěšný. Ne, je to pořád Josefa. Zmatený. Nicméně tipnu si, že nevidím tady velitele. No kam by šli, když by neměli velitele. Možná vyrábět. Možná je tohle poslední armáda, která má nějaký vedení. Našich nepřátel,
že by se tady pohybovala jenom jedna armáda, by bylo sympatické. No, nebudeme slavit. Ještě jsme nevyhráli. Takže zverbujeme všechno, co tu je. Moc těch chlapíků tady nebydlí, takže zase žádný velký zázraky se rozhodně nechystají. Vyřešíme ty ovce, jsme rychlejší a máme taky víc jídla. Jak pořád posilujeme sílu vojska, tak nám to jídlo samozřejmě bude ubývat rychlejš. Tak výroba třetím stupněm, teď se nám to rozeběhne dolů, ještě tady máme nějakou ovci sebou, no to vyřešíme potom, tím se nebudeme zdržovat, zkusíme zrychlení. No, snad by to bylo, výborně, tady došlo teda k dobytí, teď je tady a kam půjde, půjde dobývat sem. Dva tady zůstali, nebo možná jsou to nějaký dezertéři. Uvidíme. Tak co, bude katapult? Naše výprava si to určitě zaslouží, aby to byl katapult. Jsou to luky. Co na to říct? Ne, ta hra nás nemá ráda. Ne. Tady určitě nic nevyrobíme. Tady bychom mohli vyrobit, to jsme si vlastně už říkali. A no, tak dva nám nepomůžou. To asi nechcem. Budeme asi chvilku vyrábět ty luky. Já myslím, že to bude nejlepší řešení. Máme zatím dva. Když si jich uděláme 10, tak to bude určitě lepší. No a co nám tady dělají? Ano. Ty se vydali na tažení. Dobývají vesnice, oni ale dobijou, bastardi. No, tak my těch luků taky můžeme vyrobit víc, pak by samozřejmě bylo dobrý mu sebrat aspoň tohle. Pět chlapíků. To zamrzí, když o ně přijde, a pak jsme říkali, vlastně tady bychom potřebovali vyrobit něco, jestli to teda půjde. Čtyři luky ještě málo, ještě by to chtělo pár jich přidat, no hodně se jich teďka vrací z lesa. Ještě něco tam hodíme. Takže tady dobyto, naverbováno dokonce. A teď se ta modrá hrůza vydá na nás dolů. Pět luků, no tak pojďte aspoň 6. Tady je, rozhodně tady je jedna. Vezmeme ji po cestě. A teďka kam jde tady ta parta? Ty jdou někam šikmo. Ty půjdou kam? Asi na tuhle vesnici? Na to, kterou začalo to naše obsazování těch jeho vesnic? Možná. Počkáme si na ten vývoj. Teda to naší ovci nebo jsem dal na strom? Asi jsem dal spíš na strom. Tak se budeme nějaký ty lodě, co jsou tady zase. Tak. Sebereme loďky a hnedle se nám tady ty chlapíci budou pohybovat líp. Pošlu to takhle dolů, aby jsme to měli seřazený to mužstvo trošku. Prostě tuhle ovci si bereme, jestli přitom zabijete chlapa, je mi fouk. Trefil jsem jí. Perfektní práce. Takže teď si uvěříme, že se vydali tímhle směrem. Nevím vůbec, kde jsou. Nevidím je, nevidím, pořád je nevidím.
Nevidím. To ale není dobrý, že jsme ztratili kontakt s nepřítelem, protože ani nevíme, kterým směrem se nám skutečně vydal. To je špatná zpráva. Seberem ovci. Krucinál, kde je? Že by se nějak zabil? Ne, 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 tady byl, tady byl, tady byl. Ano. Tak se blíží dolů. No tak máme ovci nebo nemáme ovci? No nemáme, evidentně. Tak asi z nás tam má dělat srandu. Takže dobijeme tuhle vesnici, to by nás nemělo stát ani moc sil. Bastard nám teďka dobije tu naší, nebo jde někam na hrad? Jde asi sem, ne? No, jde tam. Asi to zvládne. My ale mu uplatíme stejnou měrou. Tak jak pak nám to vypadá dále? Je to fajnový. Půjdeme po těch ovcích, tím začneme, protože vidím, že už jsou zase nějaký nastartovaný. Ano, to je skvělý. A kde je teďka ten, na který ho nevíte kam jít? To je prostě paráda. Jo, dobrý. Skvělý. Vesnici nechte nepříteli, že je to v pohodě. Ach jo. Tuhle hru člověk fakt musí mít rád. Protože jinak by se z toho musel zbláznit. Dobrý, takže je to naše definitivně. Já jsem za to rád. Teď nám budou sebrat toto. Seberem tlabanec. Loďky. Verbujeme všechno, co tu je, byť to žádný zrdávy opět nebudou, ale my bereme vše. Tak, třetí stupeň výroby. Tak, teď už. Už to chcem. Nebylo to dobrý. Nenaklikal jsem to pěkně, nemůžu s tím být spokojený. Jsem se nevydali, ale vydali. Kde jsou? Tady jsou. Už jsou tam. Už jsou u města, který podléhá. Tak co kdybychom překvapili zde? Pojďme si vyrobit něco pěkného. Město podlehlo a katapult je doma. Výborná práce celého týmu. Zverbujeme všechno, co je k dispozici. Ještě dva chlapy tam jsou, můžou to být zase nějaký dezertéři, který od někud přebíhají. To nám asi nevadí. Hlavně ať přijde někdo k nám. Dobře, nic, nedaří se. Tak, teď už jdou na nás, už se vydali. Už jdou na nás. Takže pelášíme do
města, vesničky, rychle to tady zakempit, doverbovat posledního chlapíka. Tak, to už snad proběhlo. Sežerem tu ovci, kterou sebou on táhne. Tak, třetí stupeň. A pojď. A pojď. Takže se mu pokusíme jako vždycky v obraný přestřelce nebo bitvě srazit vás. Jak teda máme pár těch lučišníků, tak máme i naše katapultaře, respektive jednoho katapultaře. Mrtev. Tak to bylo velice snadné. První výstřel ho oslabil a pak ho asi rozbili ty výstřely z těch luků. No a pokud je všechno tak, jak se domníváme, tak tímhle jsme zlomili odpor. Odpor jakoby nepřátel a tudíž už vlastně si jenom pobereme ty prázdní města bez velitelů, který už nebudou vlastně dělat nic. Počkáme si, až z ní vypadne luk, nebo já něco měl. Lodní máme dokonce víc, než potřebujeme. Sice teda o pár, ale ono se jich pár bude hodit ještě. Tak luk máme, vezmeme i tuhle poslední. Ať tady nezůstává bez povšimnutí. Tak se běhneme sem dolů, tady vypadá situace s těma píkama jak. Dvě píky, jeden luk, no tak to, ať se nám to líbí nebo ne, budeme muset vykoupit, protože jestli po nás někdo bude střílet lukem, úplně klidně nám můžou odstřelit velitele. A to nechcem. Takže někam takhle kousek nahoru. Jo, pozor, tady byl někde ten hrad, tady, něčí je, někdo tam ještě, něčí jako je, ale nikdo tam není. Přitom tam branci byli, tak je to zvláštní. Těžko říct, co kde zkazil, že je probendil. Takže katapult položený, jdeme kšeftovat do vesnice. Teď se jdem znovu sebrat katapult. Útok. A kolik jich tady zůstalo? 10. Takže komplet. Kompletní skupinka vesničanů. Tak kompletní skupinka vesničanů se právě přidala na naši stranu. My to samozřejmě vítáme. A všechny nové bratry ve zbrani vítáme ve vojsku. Pluvy. Ach, ach. Co teda? 15 jich tu je dobře, síla vojska. 15 může bejít. Takže dojdeme třeba na úroveň toho ohníčku. Bude dobrý místo k zahájení aktivity. Útok. Jde to dobře. A
Ještě někde někdo? No jo. Krásné a snadné. Pár chytíská lodičku. Takže verbujem. Výborně. Sebrat přebytečnosti. Vzít přebytečnosti. 60 chlapů máme, jídlo už je v docela slušný výši. Sebereme pár lodí. Ať z těch nových branců nejsou darmožrouti, který jenom žerou a civějí na druhém konci mapy, ale ať si aspoň vezmeme sebou dále. Tak tohle mám. Teď bych potřeboval dobít teda zřejmě toto. Jen pro tu kompletnost. Je tam jeden. Dobře, takže budeme točit prvním stupněm. Tak jenom jeden z našich nemá loďku. To bychom mohli i napravit, to bychom snad někde mohli i najít. Uvidíme, jestli se tu někde vyklube. Teď samozřejmě to může hodně zkomplikovat náš velitel. Dobrý je to. Jo, že by se vydal s tím katapultem dovnitř do toho hradu, aby tam teprve začal střílet. Tím, co mužstvo bude koukat na ten jeho fantastický přesun z palub svých lodiček. Tak to by bylo. Tohle je pořád zřejmě naše, bezvadný. Tak zaútočíme tady. Situace je tu jaká? No, to vyrábí nám prostý nesmysly, jak sami vidíte. Takže my tady rovnou zaútočíme. Jo, ale nepodíval jsem se, kolik jich je. Je jich 10, taky plný počet vesničanů. Viděl jsem ovci, ne, to byly ptáci, to se mi jenom tady zdálo. No a kam půjdeme odtud? Půjdeme zase zpátky sem zřejmě a obejdeme to v takovémhle několika úhelníku. Máme půl na půl. Jeden hrad máme dobitej, předpokládám, že i ten modrý tady někde měl hrát, ovšem kde? Jestli vůbec, protože těch vojsk ten modrej. Moc neměl, no nevím, uvidíme. Třeba bude stačit jenom dobít tuhle vesnici a výrazně poskočíme a pak bude stačit tady jedno, dvě městečka a bude to asi dobrý, no. A rozhodně už tady jenom dosluhujeme a byla by samozřejmě chyba. Teďka nějak pokazit, aby jsme museli celý tohle území opakovat. To nechcem. Parta střelců. To tady můžeme nechat, jak je. Tady nám určitě nic nehrozí. Co je tady potom? Tady ta vesnice, tam teda ustoupilo kolik, nepřátel jsou tam tři, takže úplně snadná věc. Zdejší brance necháme svýmu osudu. Co tady? Dva. No, ono to bude. Ono to bude, jak to vypadá tady. Tady mají pluh pěkný, je jich tady šest. Tady asi nic, protože to je naše, to je rozumný, chápu. Dobrý, tak jo, takže už se to fakt blíží.
jsme za humny. Vedle z pochodu útočíme. Blitzkrieg znovu začíná. Další blitzkrieg proběhne zde. Favor je náš, protože je tady opravdu málo těch nepřátel, tak obsadíme tuhle vesnici, vezmeme tohle, kde je 10 a budeme tohle území skutečně brát za najisto vyřízený a pro nás teda snad vítězný. Tady seberu tu loď, aby tady ten náš borec se k nám konečně mohl vydat a posílit naše síly. Posílit naše vojsko. Mocné vojsko. Tak. Jo, to je přesně to, co dělá ten velitel, když dáte útok a on ve chvíli, kdy se přiblíží do té zóny, kdy může zaútočit na tu vesnici, tak on je ještě ve vodě. On se jak to největší nablblo sebere, jede do prostředku té vesnice, to prostě nepochopíte. A jak, aby tam odtud zahájil z prostředku té vesnice střelbu, no, že v té vesnici je třeba velitel, který tam na takovouhle chybu toho idiota čeká a v podstatě hned ho začne bíglovat, tak to je teda zlo. Hrozný. Tohle je opravdu jako hodně, hodně nedotažená a nedomyšlená věc. Tak, tady je 10, takže asi poslední jako větší střet na téhle mapě. Patrně budou zlikvidovaný raz, dva. Je to tak? Zatím ne, ale už se to blíží. Jo, je to dobrý. Favor je náš. Odcházíme. Tak. Další zářez do pažby by se dalo říct. A hned k tomu zkusíme přidat ještě jeden. Taky území, který vůbec neznám. Nikdy jsem tu nebyl. Nemohl jsem si připravit žádnou taktiku. Nemám s tím žádné zkušenosti. A prostě improvizujeme. Ale jak vidíte, jde to. Jde to při zachování elementární opatrnosti. A samozřejmě i při zachování kapky štěstí, která je nezbytná ve všem. Žlutej všude. Tohle vesnice možná bude tím bodem, kam máme jít. A hrad. A modrej. A on jde taky po té vesnici. To je zajímavé, že se jako hned tady utkáme u té vesnice, jo? Já bych mu to tomu modrýmu měl co nejvíc zkomplikovat patrně, asi aby on neměl tu příležitost. Žlutá armáda. Teď rychle se rozmyslet, která z těch taktik bude nejlepší. Modrý přichází a jde po té vesnice. Tady se kde objevila žlutá armáda, vůbec nevím odkud. Jo, tady byly dva hrady vedle sebe. A ty jdou všichni jdou sem, takže tady budou okamžitě jatka. Potáct, pořád asi standard, že jo, nikdo nic nemá. Nemá, takže super. Takže rozhodně si musíme pomoct sami. Nikdo nám nic nedal. Modrý přijde, začne verbovat, nebo žlutý přijde, začne verbovat, modrý na něj okamžitě útočí. Nebo kam jde? To nevypadá, že oni jdou taky tam. Oni jdou sem. Aha, tady má modrý svoje vesnice. Tak to moment. To mění situaci. Teď budu sebrat ten hrad nahoru, tomu rozumím, to chápu.
sebereme ty ovce aspoň. Takže ty budou prohrát, dobrý. To je nám asi fuk, ty jo, tady těch ovcí. Kde to bylo? Tady. Hezky, ty jdou tady kolem nás. Aha, aha. Sebereme tady, když je to pochopitelně opět dost blízko těm jeho usedlostem, takže hrozí, že se myška uklikne. Základ jsou ovce, a proto se jich nebudeme bát a budeme je sbírat, co to jde. Ta vesnice je dobrá i na výrobu, bych to tak viděl. No, určitě to vyzkoušíme. Rychle. Tak, dobrý, to je hodně zrychlená. Tak, už došlo k nějakým bojům, nebo ne? Zatím asi ne. Dokonce sem ještě ani nedošla ta armáda, jestli šla sem, ona taky mohla jít někam. Ano, ona šla dál, ještě o vesnici. Dobrý. Další ovce. Takže, žlutý už se tady dobil. Nějaká veliká armáda. Aha. Čeká tam. Takže sebereme loďky, co tu jsou. Moc jich tu není, ale vezmeme i je. Ty jdou vrbou další vesnici, ty budou mít zase sílu jak prase. Tady mají druhý město. V něm ale není velitel. To je mi divný, tady armáda nějaká už na pohybu zřejmě. Zase v pohybu, ne na pohybu. Na pochodu. To je výrazivo, to je výrazivo. Takže teď se podíváme, jaká je situace. Tady je tu jeden. To bude tenhle. No, jsou tu nějaký ty velitele, nebo nejsou? Je tu armáda. Je tu armáda, ale co mi teď s tím? Zřejmě jedna armáda došla sebrat náš hrad. Kde jsou ty modré armády? No, to je otázka. To je otázka. Jak jste daleko? Ještě bych řekl, že jsou dost blízko na to, aby na nás zautočili, až začneme útočit my. A co se děje tady? Ty se vracej, chlapi. Ty jsou zaseklí, spíš to vypadá. Což pro nás není špatný. A teď se ještě jednou podíváme tady dolů. Ty jdou pořád, jsou pořád hodně blízko. Ty nenechají to, ten útok na tu vesnici bez odezvy, takže ještě nechceme. Co teď? Ty ve voni kempujou. Šup, zmizte. Odchod. Takže já se budu tu ovci, když je to tak jednoduchý. A chodí mi tady pečený holuby, co lítají do huby. Tak. Utočíme na vesnici. Tak a teď se něco stane. Teď se něco stane. Jejejejej. A to je špatný. A to je špatný. To je špatný. To je hodně špatný. To se mi nepovedlo, protože jsem ztratil přehled a ta nepřátelská jednotka ze zhora. Si všimla toho, co tady děláme. A je jich víc. A jich vodost víc a my nemáme vůbec nic. Jo. To je špatný. Tohle je špatný. Teď zařvem. Teď zařveme. To se nepovedlo. A jo, už dostávají kapitán.
To je smutná chvíle, to je smutná chvíle, není to dobrý, ježkovi oči, ne, ne. Dobře, už jsem si říkal, že je nějaký podivný, že to všechno dobíjíme na poprvé, tady budeme mít trošku závar, my na to přijdem. Takže pokus číslo 2. Tak uděláme to podobně. S tím, že budeme tentokrát se jako víc po těch ovcích, než po těch jednotkách. Jo, tady je žlutej, aha. Ještě. Takže útok na ovci, ovec. No, zakempováno mají pěkně a tentokrát nic nedělají. No už, konečně, srali do pohybu. Tady tyhle ty, kde by nějak zautočil, to bylo skvělý. Dobře, zakempíme a chvilku počkáme. Z toho nejhorší a s tím mídlem jsme venku. V pohybu všechny vojska. My řešíme jenom žrádlo, jsme krásně přízemní a tváříme se jako, že nás to fakt nezajímá. Prostě nahazujeme poker face a tváříme se hladově. No a co teď budeme dělat? Takže vojska. Tady je vojsko velký, takže nemůžeme nic. Jsou vojska pryč, skoro by jako se dalo říct, že to půjde, ale nepůjde, protože furt tady máme tyhle kempíře. Takže zpátky sem. Tady se prochází nějaký jednotky. Ty jenom prochází kolem. Problém náš je samozřejmě to, že je nás málo. A druhý je samozřejmě to, že nemáme žádnou výzbroj. Využijeme toho, že máme chvilku delikátní interval. A ale fakt jenom chvilku. Nic, jedujeme se ovcím. Až on získá dominanci na mapě, tak zase jako vždycky převede všechny síly k jednomu veliteli. Ty ostatní tady budou bez posádek. A my je všechny obejdeme a zabijeme. Tahle taktika je skvělá a on vychází ve většině případů. Sežraná, ještě tady tohle sežerem, šup tam. Ale hele, další se vyloupla někde. Takhle je to správný. Další ovce, jo. No tak jo.
No a co teď, když zaútočíme? Teď. Prvním stupněm. Je tady nějaká armáda? Není tady žádná armáda. To byli naši, že jo? No? Vadí to někomu? Tak, teď jsme to stihli, nebo ne? Možná jsme to stihli. Naverbujeme chlapíka. No, bojovat tady určitě nebudem, pokud tam přijde teda samostatný velitel. Dobře. No, ale my musíme pořád sledovat tu situaci v širších souvislostech. Pořád vidět, co se nám tady děje. Samozřejmě bylo by skvělý vyrobit katapult. O tom žádná. Ovšem otázka je... Otázka ovšem je, kde jsou všichni ty nepřátelé. A jestli nás tady nechají. Vyrábět si, co uznáme za vhodné. No tak to je senzace. To je senzace. Zakempíme. Tak, první. Kdo se přišel pro náklep? Zničit. Zničit. Tak. To je škoda, ale že střílíme na vojsko, který je bůh ví kde zase. Zabij kapitána. Tak, zřejmě se to podařilo už. Dobrý je to. Dobrý, v klidu. No, to se mi asi nepovedlo úplně dobře, ale možná zabijím toho velitele. Ajajajaj, to je špatný, zvelitele zabít. Sakra, to není dobrý. Tak ještě jinak, ono musí být mnohem opatrnější. Jako tady to je, určitě to půjde, víme, že ten katapult, když se tady dá vyrobit teď, tak půjde kdykoliv jindy, ale prostě bude to chtít víc opatrnosti. Odhodlání, ale koncentrace, žádný blbosti už to nechceme opakovat. No je to zapeklitá situace tady s těma příliš u sebe jako stojícíma vesnicema, městama. Jak tam kolem chodí ty jednotky, tak se to pořád jakoby zahušťuje a pořád hrozí ty kontraútoky, no. Hlavně mi přijde, že je dost jako neaktivní ten modrej, to je úplně nablblý. Tady ten jeden dacan jde někam, že jo, dolů, to víme, to jde od někač. Tady někde, už by měl být asi, že jo. Tady naverbuje tohle. No. Modrej bude mít dvě armády. Tady dojde k nějaký bitce, už dole někde, zřejmě. Tak, my jdeme po ovci, tady není co řešit. My se určitě do něčeho většího pouštět nemůžeme. Co třeba jako ty lesy, to jsme nějak ani neřešili systematicky. My víme, že se tady katapult vyrobit dá, otázka jestli se necpat někam jinam, no. No a skoro bych řekl, že ne. Možná tady dole, ale tady jako nic nevyrobíme nikde už.
Takže tohle je to správné místo. No, musíme to stihnout tak, jako jsme to měli už s tím katapultem, ale nepodělat to, že jo? Sakra. Vůbec zbytečný dobývat tu vesnici. No, je to jedno. Teď budeme úspěšnější. Já doufám. Teď se budeme zabývat jenom ovcema. Bylo by, než tady bude úplně prázdno. Tyba, tak to jsem přiblížil moc. Teď jsem to tady rozjelo všechno. Dobrý. Dobrý. Další ovca. Takže tady je pořád jednotka. Jasně, modrý jdou dolů. Tady je schovaná jednotka, proto nemůžu nic dělat. Tak jednotka je v pohybu. Teď se tady pomalu teda chystá situace, že to půjde zaútočit, jo. My teda využijeme zase času a vidíme si pár ovcí. Tak, paráda. No. Tak, teďka půjdeme sem. No a teď jak to tady teda vypadá? Přesně, chci znát situaci. Vojsko, jedno, dva. Tady je třetí, takže vojsk je tady spoustu. Některý jdou nahoru, některý jdou doleva. Já doufám, že půjdou spíš doleva. Aby tady vyklidili prostor pro naše síly. Dobrý. Tak, ale tady pořád zůstává armáda a to je ta, kterou vždycky zkazíme. Jdeme do toho, do té vesničky a připravíme se. Tyhle nám tady šlapou pěkně do dály. Doufám, že aspoň velitel má loď, aby on někam odplul. Že je strašně daleko už. No jaká je situace? Tady někdo je nebo není? Nikde nikdo. Teď to musíme dobít. Teď. Teď. Tak co? Už se na nás nikdo nevrací konečně. No snad už konečně. Konečně snad už ne. Tak. Takže znovu. Navrbujem toho jednoho chlapíka. Výroba. Běžíme, běžíme. Co to jde? Tak a klikáme. Tak. Jde už nějaký nepřítel, nikoho zatím nevidím. Potřebujeme ten katapult, sakra fix, žádný komplikace. No tak, no tak, no tak. Je nás málo, ale víme, že do vyrobit. Máme ho. Tak, v klidu zakempíme. Žádný nesmysl, žádný hlouposti. Kemping. Přijde armáda, rozsekáme a klid. Sebereme si loot. Tak. Zaútočili, tím nám dobili vesnici. My je popravíme. Tak. Tak, velitele zabíjí, tak, krása. Dobrý je to, a tady v té vesnice zbylo 5 chlapů. To bylo z té armády. Tak, nikam se neženeme, neděláme žádný šílenosti. V klidu si sebereme jogging. Loďky. Tak. A teďka i ovci. Našich přežilo 15, takže my jsme ve full stavu. Tak, nějak se nám tady pohybují nějaký, no, nebo to jsou naši, který tady teda tak dupou.
Tak teďka mě přesně zajímá, jaká je situace. Přichází jedna armáda, která přichází do vesnice a zverbuje si je samozřejmě, že to je férovka. Velká. Tak, tady došlo k čemu? My kempujeme, rozdrcená armáda. Žádnou jinou modrou tady zatím nevidíme. Luk si vezmeme určitě. A tady máme jednotku. Ta je poměrně, bych řekl, asi velká. Ta bude asi z toho velkého města. Našeho hlavního, tohle tady u nás. Ale najisto, to nevíme. Co ty luky? Luky, lodě. Sbíráme, co jde. Loďky se budou určitě hodit. No tak, sebereme. Čtyři lodě přes a všichni chlapi teda v tom případě jsou mobilní. No a teďka vidíme, že teď prostě nemůžeme tady na nic jako beztrestně zaútočit. Takže půjdeme sem. No a když zaútočíme na tuhle vesnici, tak by tady teoreticky mohlo být všechno v pořádku. Kdo tu bydlí? Kdo v tobě přibývá? Čtyři. No ale kde jsou? Ve městě nebo jsou někde v lese? To nevíme. To nevíme dokonce vůbec. Vidíme zase nějakou ovci, jídla máme 2,9, fajn. Jsme teda hodně pomalí, i přesto, že máme jenom 5 lodí, ale je nás málo. No. To bude ten hlavní problém. Mě pořád zajímá, co se tady děje. No, tady se bojuje. Tady zahynul modrý velitel pravděpodobně a tohle je čí teďka? Je to Janie, tam tady taky zahynul velitel. Takže nejsou, tady se pobyli dva velitelé. Modrý teda už o jednoho přišel. Ne, ten má tady ještě velitele. Tady je další mrtvý velitel, asi žlutý. V tomhle městě nikdo je nebo není 8. No, takže ty ho zabijou, protože to je Harold. No a tím jsou vyřízený snad velitele. Samozřejmě nevíme, ty vole, další katapult, jo. Ježiš Maria. Jste se zbláznili asi, ne? To není dobrý, že tady je taková rychlovýrobna katapultů. My jsme si s tím samozřejmě uměli poradit i tak v obranné válce, protože on ho proti nám nepoužije. Pánové, přidáme. Tak. Dobrý je to, nic nedělaj. Ale to tě přibylo, ne? 10, sakra, sakra, sakra. Kdo pak je zabíjí? Kdo pak je zabíjí? Naši teda určitě ne. My útočíme jedničku. Co je? My máme ztráty, jo? Ne, dobrý. My nikoho nechceme zabíjet, my potřebujeme vojsko, ano. Hurá. Výborně, verbujeme rychle, co jde, ať si zvedneme naše šance, než přijde nějaká sprostá armáda. Co teď? Nic. Další ovce. Sběr ovcí pokračuje. Katapult. Dobrý. Tak jak to dopadlo tady s tím velitelem? Jak to mohl přežít tohle? No to snad opravdu není možný už tohle. To jsou takový podvodníci neuvěřitelný, že jim není rovno. Takže co tady ty síly? Zůstal tady někdo? Mrtvo všechno. Mrtvo všechno. No, jídla máme dost. My se nikam hnát vůbec nemusíme. A taky nebudeme. Pak bychom tady mohli provést pěkného. No, on se bude hrnout sem, ten modrý, a bude se snažit
pravděpodobně získat ten katapult, i když on samozřejmě nepůjde po katapultu, on půjde po té vesnici. Už jde a jde po naší vesnici. No tak toho vyřídíme. To si chlapec naběhne. Naše vojsko není moc početný, 25 chlapů. Máme dost jídla, máme všechno, nemáme teda nic jiného než ten jeden katapult. Ale jak dobře víme, to stačí. To bohatě stačí k tomu, aby jsme ho zlikvidovali. Tak on přichází, takže ta smrt jeho bude rychlá. Žlutej nic nedělá. Kdy to prošlo snadno, jak jsme doufali. Takže to je poslední modrý nepřítel. Jestli to vidíme správně, tu situaci, tak už je tady v tuhle chvíli jenom tahle armáda. Takže my pochopitelně nemáme, pravda je, že nemáme vůbec přehled, kde tady jsou nějaký zakempovaný velitelé. No. My to prostě nevíme. Tohle to jsou určitě vojáci z tohohle města. A teď někam utekli ty modrý vojáci nahoru. Ale to zřejmě vlastní žlutej, takže jemu to vlastně nevadí. A on tím vytvořil si brance. Je to tak? 15 chlapů. My je chceme. No tak si pro ně samozřejmě zajdem. A s těma 15 se vrátíme dolů, no a asi rovnou vezmeme útokem tuhle armádu. Jestli jich je 30, tak našich je teďka 25, bude nás 40. Máme katapult. Já myslím, že by to mohlo vyjít. Tak a znovu, musíme pořád monitorovat situaci a hlídat si, co se nám děje tady. Modrý, pokud víme, velitele měl dva. Jednoho jsme vyřídili my, jeden tady někde zahynul a hleme se, koukejme se, tady ještě žlutá armáda. Jeden zahynul tady v nějakém dobývání a tady další žok. Takže máme tady ještě jednu žlutou armádu, ale i to za to jsme rádi, že to víme. A tady už nemáme nic, tam už jsou jenom drobky, kterými pozbíráme do našeho vojska. 25 lodí, no to není moc pěkné, to si stáhneme úplně nesmyslně z hromadu loděk. Takže jsme to sebrali, co bereme, jestli se to něco přerozdělí aspoň mezi ty chlapy naše, bohužel ne. No tak třeba tyhle borci ty lodě nemají, to my teďka nevíme, vezmeme to a zrychlíme. Každopádně hra už vypadá poměrně přehledně. Zejména v té logice, že už se tady nic moc neděje bez našeho přičinění. Zbytek zatím už vartuje hezky na značkách. No ano, ten déšť přišel v pravou chvíli. Rychlost 2. To je naprostá senzace. Velitel jeden a tady jsme říkali jedna ta malá žlutá jednotka, která to sice tady dobila nebo nedobila, podle mě to je modrýho, je to modrýho a umřel tam velitel. 8 chlapů, nechápu ovšem, co tady dělá ta jednotka. Očumuje, bude zřejmě jako zpravodajská informace. Takže my teda zaútočíme na první hrad, je tento. Už to jede. Bohužel jsme pomalí, no. To je prostě blbý.
jsme u hradu. No, tak šup, tam nikdo není, tak to musí být rychlý. Co se děje? No, hora. Běžíme, tady se pořád nic neděje, žlutej pořád tady čumí jenom. Výborně, modrý se tady vyrábí na těch svých destinacích, bůh ví co. Armáda, píky, nic, dobrý. Ach jo, tak já to zase zrychlím, protože to by se tady fakt zestárli, vidíte se, to je rychlost. Ach jo, ach jo. Už ji doháníme. Ach jo. Tak, pofrem dobít. Ještě, no ty tam teda dělej arzenál žlutýmu. No, jedna píka asi problém není. Ale. Co se to tady děje? Zmatky, zmatky! Co to je? No to je verbež. Ach jo. Tak jsme nic nezískali. Celou dobu jsem jdem jak pitomci. Nic z toho. Ale jsme přišli u velitele. Jej. Jako teď, jako přiznám se, že opravdu jsem nepochopil, co se stalo tak špatného. Kam běželi ty naši chlapy, to jsem už vůbec nepochopil. Jestli tady nějaký měli zrovna nějaký uprchlíky nebo co to bylo, já nevím. Ne, někdo tam poskakuje, tak přece jenom nějaký branec z toho snad bude. Z toho poměrně nezdařilého útoku. Někoho jsme asi teda naverbovali nebo nenaverbovali? Tři. Fakt tři? Tak to je skvělý. To už je normálně vyřešený teďka. Všechny strasti naše skončily, protože máme o tři chlapy navíc. Já se z toho zblázním. No, takže ta taktika, kterou jsme měli připravenou sem, je v troskách. A my prostě musíme chtě nechtě vyrazit tady odtud. Ujít nějaký. Ten metřík z hradu pokládáme. Tak jdeme si zpátky pro hromádku kolem toho katapultu. Ale no tak. Takže něco máme. No a jdeme sem. Půjdeme třeba sem. Máme 28 chlapů, jídla spoustu. A už jsme i rychlí. Kolik máme lodí? 8. No tak to je překrásné.
No. A asi nastane po dlouhý době zase čas, kdy si provedeme Gamsaf. Jak se jmenovala ta hra, v který byl Gamsaf? To je dobrý dotaz na vás, jestli si to pamatujete. Já už jsem si teďka vzpomněl, co to je za hru. A je to, jako navedu vás, že to je starší PCčková hra a myslím, že nebyla DOSová, řekl bych, že už byla Windowsová, třeba 95, 98, spíš 98 bych asi tak odhad. Tak schválně. To by mě docela zajímalo, jestli si někdo z vás tuhle hru vybavuje, protože mi tady ta hláška přišla vždycky skvělá. Takže myslím, že to znamenalo vždycky vypít potion, který se jmenoval Gamsaf. Tak schválně, v čem to bylo. Takže já si tady provedu bezpečnostní saving našeho progresu. V nejhorším případě to vyloudujem. Já teda věřím v úspěch, protože ten katapult, jak víme, ničivá zbraň a věřím, že na nás mít nebudou. Ale nechceme strávit tady 5 dní na hraním jedné mapy, takže už se chceme pohnout dál. Tak to nechci opakovat do zblbnutí. Takže tohle by bylo. Disketa je v noře. A útok. Vpřed. Chvíle napětí. Útok započal. První rána úplně vedle. To jsou veliký jatka, veliký jatka, veliký jatka, velitel jest na mrtvej. Vypadá to velice slušně, velice slušně. Dořešte to prvním stupněm, třeba někdo přežije to naše věstění a je to paráda. Hned nám to vyšlo. Hromadu ovcí tady ještě máme, kterou táhli sebou. Všechno to poberem. Je to dobrý. Senzace. Vyšlo nám to, jsem za to rád. Tady ta armáda mohla být asi to jediné, co mohlo zkomplikovat náš postup. Věřím, že už ostatní nám to tady nezvládnou. Zavřít ty vrátka od vítězství na téhle mapě. Já doufám, že se nepletem. Dobrý je to. Tak, co tady mají ty čičmundové naši? Vyrobenýho. 3 píky, 1 katapult. No, tak jo. Takže chlapi. Vemte si ty píky. A pojďte, my vás se smažíme katapultem. Podle očekávání. Už máme zrníčko. Verbujeme všechno, co může. Hnedle pochytáme ty chudinky ovce. My máme vlastně odchytovou stanici na ty ovce. Ano, to je speciální odchytová stanice a my jim hledáme nový domov v našich moutných břišácích. To by bylo. Kdo nám přežil ve velkém městě? Přežili tedy dva hrdinové. My vám gratulujeme. Budete asi milováni. Budete asi milováni. Ta čeština je kouzelná. Co tady, jak to je? Jenom jeden chlapík. I to si přiuzmeme. Přivlastníme.
Do našeho teda hradiště asi nepůjdeme, to mi přijde jako ztráta času a energie. Ale psem se budeme valit. Dáme si tam kousek od města. Jídla neskutečně. U sebe ten borec té velké armády. Evidentně. Nějaké jídlo zbylo, ale to tady necháme našim borcům. Moment, jaký oheň? Kde tady byl oheň? Tady byl oheň? Kde byl oheň? To je zajímavý, co? Teďka vy se zase můžete vrátit o kousek zpátky, ale já bohužel ne. Já nevím, kde byl slyšet ten oheň. Možná byl po nějakým zabitým veliteli, to je pravda. Ne, tak já nevím. Snad tam nikde nikdo není. V záloze, připravující se na to nám zkomplikovat život. No takže náš úkol je tady jasný. My půjdeme velký město, pak možná tak jednu, dvě vesnice. Jo, jo, ne, pak půjdeme určitě sem, až je to žlutou musíme vyřídit. Ano, pravda. Žlutou jednotku, která se tady nějakým způsobem objevila. Ještě musí zmizet z herního plánu, aby tady nemohli vyvíst nějakou lumpárnu. Takže kemping, rozhodně bych jen chvilku nechal. Zase nemáme tolik vojáků, aby jsme si mohli dovolit ztráty. Velitel vypráví příběhy. Chlapci relaxují. Útok. Fiver se nám ale neposunul, takže doufám, že tady zůstalo všechno naše. Dobrý, tady někde my jsme měli hrát, kde jsme začínali, tam nikdo není, je tam jeden, takže ale to určitě nehraje rozdíl. Verboval jsem nebo neverboval, teď si nejsem jistý, jestli jsem jenom něco neřešil. Lutovačku nebo tak něco, co? 41 chlapů. Ještě tady někdo přežil nebo nepřežil, nebo zůstal, nezůstal, nikdo tady není. Takže se to asi dalo skutečně verbovat. Dobrý, přiblížíme se dolů. Tak a tady je teda nějaký ten žokino, tady je tak jeden žokino ještě. Lodě. 8 lodí. Lodičky se rozdělily, konečně. A jsme pořád úplně v klidu. No a pak se podíváme sem, co nás čeká a nemine. To je 10, 10, 10 plus žlutá armia. Možná porazit je pro ně by nebylo špatný, vrátí se do nějakého z našich měst a stanou se našimi bojovníky. Budeme to riskovat? Nejsem si tak úplně jistý, že to chci risknout v této fázi hry. Tak jsem už dával, takže to by mělo projít zase opět snadno. Našich je kolik aktuálně? 41? No jo, tak to není moc. To si je naverbujem teda. No, tak to vyžeň teda máme ztrátu. No tak doufám, že se teďka konečně ta hra cítí jako heroicky,
jestli jí podařilo nám zase někoho úplně zbytečně zabít. Tak doverbujem. Tak máme 58 chlapů. Tak běžíme nahoru. Sebereme žopka. Sebereme žoka, asi i ty loďky, protože chlapů bez lodiček si myslím, že budeme mít poměrně hodně. Tak. Takže my dáme zaútočit na lesnici. Ta je tady skutečně zaseklá, ta žlutá jednotka. Favor je náš. No my samozřejmě nebudeme riskovat tady žádný blbosti s těmhle dacanama zaseklejma. Je prostě rozdrtíme. Tak. Vykosit. Už to bude. Už to bude. Vezmeme na ně bezbolestnou. No a je to krásné. Je to krásné. Sebereme žokíno. Aby jsme si potvrdili kvalitu našeho tažení, tak si můžeme klidně ještě dojít dobít jednu vesnici. Ať se nám to nepřepne. Krásně jsme to vykosili. Labanec 77, perfekt, vojáku 58, taky perfekt. Parych nemá loď, ale to bych vůbec neřešil. Tady toho máme kolik? 8 bík, to je krása, tak to budeme kšeftovat. Si měli sebrat zpátky náš katapult. Jím jsme sebrali ty píky. Útok. Nějaký borci zase někde, že jo? Ano. Dva v lese. Ježiš, to tady budeme takhle civět. Dva jsou tam ještě. Jo, to klapne. A jo, je to tam. Radost. Sice tohle území už jsme si museli párkrát zopáknout, ale zase to bylo takový pestřejší. No, no ale první řada třetí mapy. Je, to je krása. No tak super. Tak máme zase se na co těšit příště. Když mi to vyjde, zahraju ještě tenhle ten týden. Když ne, tak zahrajeme jindy. Teď je to jedno. Důležitý je zúčastnit se a všecko dobít. Dobrou noc a mějte se skvěle. Ahoj.